Takže zdarec se dí, vítám vás u nového videa. Dneska to bude kapitola další díl obrázek kvízu. No a dneska jsem se rozhodl, že to bude kapitola Indie. Jdeme na to. První je kočár, nebo vozítko. Je to rikša. Tohle bylo rikša. Potom máme tady koruna, India, jak se tomu říká přesně, rupie, noci upije, florbal, házená, jak se úplně jmenuje přesně. Je to kridet. Další je vlak. Další máme lidi, je to Taj Mahal. Další tady máme nějaký ten pohled, takže město. Domy, výhled, panoráma, je to pluh, další je slon, další je lidi, je to ježiš. Další máme sněžka. Další je čaj. Další je auto, bus. Další je tygr. Další je takže lidi, je to sari. A další máme. Takže lidi, je to hin, když. No ježiš. Takže tuto je. Takže je to chrám. Další máme. Takže lidi, prosím vás, bylo to curry. Curry to bylo. Další jsou stany, nebo sůl, ne. Sůl. Nevím. Takže lidi, je to chudoba. Další máme tady. Takže lidi, je to Ganga. Jo, Ganga, to je jako řeka největší. Takže lidi, je to Delhi. Takže další máme drak. Další je. Takže lidi, je to svatba. Další máme tuto je zápisní deníček, notíse, psem. Takže lidi, je to krejčí. Další máme monitoro. Nevím. Takže lidi, je to informační technologie. Další máme
Takže lidi, je to Goa. Další máme. Takže lidi, je to. Ježíš, reklama. No to reklamy jsou všude. Ale tady to je co? Tržiště. Další máme. Je to bylo tuk-tuk. Další máme. Je to Salelele Centrum. Další máme opička. Opičák. Další máme medvěd. Takže lidi, je to knihy džungly. Další máme, nevím. Takže lidi, je to zemědělství. Další máme. Je to festival. Takže lidi, je to samosa. Další máme. Takže lidi, je to saron. Dále máme, ježiště, co to zase je. Takže lidi, je to Hindusta. Další máme, ježiš, co to zase je. Takže lidi, je to. Takže lidi, je to Harry Madrid. Ježiš. To je nějaký hod. Dlouhý slovo. Mám pro vás. Co tam máme dále? Tuhle to je koře. Další máme takže lidi, je to, co by to mohlo být, guru. Další máme kráva, moje koráva. Další máme plakát, reklama. Takže lidi, je to. Ježiš, to je hodně těžký slovo. Další máme nějaký to předkrm, pokrm. Takže lidi, je to nán. Další je hokej. Další máme jo. Černá. Ne. Dvo to bude poslední, bude černý. Černá. Ný. A tohle to bude pa. Jako napadlo černý panter, ale nejsem si stoprocentně jistý. Ale je to tak, černý panter. Další máme osuška nebo ruční závěs, mikina, já nevím. Takže lidi, je to kašmír. Dále tady máme sloník. Takže lidi, je to Ganesha. Další máme, nevíš, co to je.
Že lidi, je to tanec. Další máme reklamu. Kočár. Kolo. Lidi, je to rikša. A další máme. Takže lidi, je to banián. Další máme. Co to zase je? Takže lidi, je to India Kate. Další máme. Ježiš, co to zase je? Takže lidi, je to kálí. Další je. Takže lidi, je to yoga. A poslední, ať se už konečně tady toho, už toho tématu dáme pryč, protože tohle už je hodně, tohle bylo fakt jako hodně těžký téma. Takže lidi, je to lotosový chrám. Tak jo, takže to by bylo pro dnešní video úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílení videjka, no a čus.